Václav Havel, které z těch jeho hodnot, které vnesl do české polistopadové politiky, podle vás v té současné české politice především scházejí? Já bych v té souvislosti, pane Moravče, připomněl jiný známý projev Václava Havla. A to byl ten projev, který přednesl v, v pražském Rudolfínu na konci roku 1997, kde to byla velká kritika tehdejších politických poměrů ve státě české politiky. A já si myslím, že zejména těch posledních deset let přineslo daleko více silovou politiku. Daleko menší respekt nás jako politiků vůči sobě, jako soupeřům, jako lidem. Myslím si, že chybí tady takový nadhled, možná chybí i ten laskavý humor, o kterém už hovořil pan tajemník, pana prezidenta Havla, pan Hanzel ve svém telefonickém vstupu. Myslím si, že prostě každý teď leží nebo stojí jaksi pevně jenom na těch svých pozicích. Je tady mnohem menší ochota ke kompromisům. A zejména myslím, že pořád platí, že se tak trochu díváme jenom po tom vlastním domácím hřišti. Chybí mi tady ten přesah. Václav Havel samozřejmě do české politiky přinesl také to, že měl svoje vize, které přesahovaly hranice Československa nebo České republiky. A já jsem velmi rád, že pod jeho vedením se náš stát skutečně začal více ukotvovat do toho prostoru západní civilizace. Že jsme se vrátili tam, kam jsme vždycky tradičně patřili, to znamená k západní Evropě a ke všem, ke všem hlavním myšlenkám západu evropské civilizace. Konstatuje první místo předseda sociálních demokratů, šef asociace krajů Michal Hašek. Děkuji za tento rozhovor. Také děkuji.